Dobrý den, nacházíme se v jižních Čechách v obci Frahelš, nedaleko Třeboně. Na okraji obce leží tento pěkný nový dům, který bych vám chtěla představit. Pojďme na to. Zděný rodinný dům o dispozici 6+ KK byl vystavěn v roce 2011 a prodává se z rukou prvních majitelů. Přízemí disponuje prostorným obývacím pokojem s kuchyní, jídelním koutem a také s přímým vstupem na venkovní krytou terasu a dál do zahrady. Útulnost celého prostoru doplňuje klasický krb na dřevo, u kterého se můžete ohřát v chladných měsících. Chodbou pokračujeme do ložnice, která je velká tak akorát, aby se v ní příjemně a klidně spalo. Naproti ložnice najdeme koupelnu se sprchovým koutem i vanou, vedle koupelny pak samostatné WC. V přízemí domu také nesmíme opomenout technickou místnost. Dům je vytápěn tepelným čerpadlem voda-vzduch. Poslední místnost, kterou máme v přízemí domu, je zadní pokoj se schodištěm do podkroví. Podkroví ukrývá 2 samostatné neprůchozí pokoje se střešními okny. Dům je obklopen velkým pozemkem o rozloze 1422 m², na kterém je vystavěno kryté stání pro automobil. V horkých letních dnech se můžete ochladit v bazénu, děti se určitě dostatečně vyřádí v zapuštěné trampolíně. Relaxovat můžete také při západu slunce u jezírka nebo pod krytou terasou. Tento zajímavý rodinný dům leží na okraji obce a nabízí bezprostřední kontakt s okolní krásou jihočeské Třeboňské pánve. Zaujala vás tato nemovitost? Pokud ano, tak mě neváhejte kontaktovat. Jmenuji se Růžena Vlčková a ráda vás tímto domem provedu.